Ahoj lidi, já vás zdravím, moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Dnes si řekneme něco o top 5 nejpodivuhodnějších případech zmizení lidí. Do komentářů někdo psal, že dělám moc dlouhé úvody, takže to nebudu zdržovat. Hoďte mi follow na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a jdeme na to. V historii bylo mnoho případů, kdy lidé zmizeli beze stopy a bez nějakého logického vysvětlení. O tom, co se s nimi doopravdy stalo, se můžeme jen dohadovat. V tomto videu se podíváme na top 5 nejpodivuhodnějších případů zmizení lidí. Jim Robinson, přezdívaný jako Sweet Jimmy, překladu Sladký Jimmy, byl americký boxer, který se proslavil hlavně jako jeden z prvních profesionálních soupeřů Muhammada Aliho. Roku 1979 s ním reportér ze Sport Illustrated Michael Brennan dělal rozhovor v jeho domě v Miami. Tento rozhovor byla poslední známka o Jimovi. Od té doby už ho nikdo nikdy neviděl. Wright Thompson, reportér z ESPN, strávil 6 let pátráním po nějaké stopě zmizení Jima, ale nenašel absolutně nic. V roce 2009 vydal dokonce o tomto 6-letém neúspěšném pátrání článek. Jednotka. Tři vojáci potvrdili, že byli svědky zvláštního zmizení celé jednotky v roce 1915. Ve výpovědi řekli, že pozorovali jednotku pochodovat do kopce Suvla Bay v Turecku. Kopec byl pokryt mlhou, do které jednotka bez váhání vešla a nikdo z nich se už nikdy neobjevil. Diplomat. Toto záhadné zmizení britského diplomata Benjamina Betrasta se odehrálo v roce 1809. Když se Betrast společně s jeho kamarádem vracel do Hamburku, zastavili se na večeři v městečku Perelburg. Po jídle se vraceli zpátky k jejich koňmi taženému povozu a Betrast se šel podívat na koně, když v tom najednou zmizel bez jakékoliv stopy. Stonehenge. Tyto záhadné kameny byly místem zmizení party lidí, které se odehrálo v srpnu roku 1971. Tohoto roku Stonehenge ještě nebyl chráněn před veřejností jako dnes a tak se skupina hippies rozhodla, že si rozdělá táborák přímo uprostřed. Mezi kameny postavili tedy stany, založili oheň a rozhodli se zde přenocovat. Tu noc okolo 2 hodiny ranní přišla obrovská bouře a blesky létaly všude okolo. Dva muži, farmář a policejní důstojník, slyšeli ozývající se křik přímo z centra Stonehenge a tak se tam bez váhání vydali s očekáváním, že najdou pravděpodobně někoho, buď zraněného nebo mrtvého. Když tam doběhli, našli pouze opuštěné tábořiště, po hippies nezůstala ani stopa. Obyvatelé vesnice. V listopadu roku 1930 se vypravil kanadský lovec kožešin jménem Joe Labelle na pravidelnou návštěvu do nedaleké vesnice ležící na pobřeží jezera Aniukini v severní Kanadě. Joe ji vesnici dobře znal jako prosperující rybářskou komunitu čítající okolo 2000 obyvatel. Když dorazil, nemohl uvěřit svým očím. Vesnice byla úplně opuštěná. Všechny ženy, děti i muži byli pryč. Joey prohledal každou chatrč a každé rybářské skladiště, ale nenašel nikoho. Spatřil pouze plápolající ohniště, na kterém byl ještě hrnec s gulášem. Po těchto zvláštních objevech neváhal ani vteřinu a běžel jak nejrychleji mohl na nejbližší poštu, aby poslal zprávu o svém objevu tamní policii. I hned po příjezdu policie začalo pátrání, při kterém bylo objeveno několik zvláštních nálezů. Všichni psi místních rezidentů byli nalezeni pohřbení pod vrstvou sněhu a u všech byla příčina smrti vyhladovění. Nebyly nalezeny žádné stopy místních obyvatel. Všechny zásoby, jídlo a věci obyvatel byly nalezeny v jejich chatrčích neporušené. Staré hroby byly vyprázdněny. Kanadská policie poté ještě prohledávala tuto oblast po několik měsíců, ale po neúspěchu byla nucena tento případ odložit. Dodnes nebylo toto záhadné zmizení objasněno. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like.
hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a budu vám nesmírně vděčný za sdílení. Předem děkuji. Tohle bude k dnešnímu videu vše, já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.